Ahoj, moc vás všechny zdravím z Midlifíkova. Jdeme na losování výherců naší soutěže. Tak pojďte na to. Tak jdeme na to. Prvním výhercem se stává objednávka číslo 90. Druhým výhercem se stává objednávka číslo 89. Tak ty si nám vypadl, tak ty chceš ven. 69. $77 a poslední poukaz na 500 získává objednávka 96. Všem výhercům moc gratulujeme a posíláme výherní kódy do e-mailu. Ahoj!